Odmodré čáry Voynov a Ruskover 1-0 Vyacheslav Voynov. 5 desetin sekundy před koncem první třetiny od Šic. Šic je před brankou a dostává puk do brány. Německo vyrovnává. Gusev zkusil a dává gól. Nikita Gusev. 10. bod, tohle je šance na vyrovnání. Vyrovnálo Kahun. Kahun vyrovnává. Teď má v dobré pozici. A je to gól. Jonas Müller. Německo vede 3-2. Ztratil helmu, neměl by hrát. A je vyrovnáno. Nikita Gusev. Gusev. Kaprizov a je to gól. Rusko vítězí v olympijském turnaji.